Hele, já vás vítám na kanálu GameSmart. Ve hře Kingdom Come Deliverance, opět zase jednou. Dneska je 16.11.2023, je 23 hodin a 30 minut, takže za chvíli se to přehopne do 17.11. do státního svátku v České republice. A já teď koukám, že v Ratajích bude turnaj a já tady řeším ten quest toho reveranta. Ten quest je docela extenzivní, já jsem si udělal nějakou přípravu, abych se tady u toho nerozčiloval. A já do těch Ratajích stejně budu muset jet, takže já si udělám ten quest s tím ratajským tentononcem, tam je ten quest, to je ten Pavel, nebo jak se jmenoval ten syn, mám najít toho černého Petra, nebo jak se jmenoval. Stejně do těch Ratajů musím jít, protože tam musím něco nakoupit pro tenhle ten quest, převážně to maso. Takže... Pak se budu muset pokecat ještě s Richtářem. Třezalka, bodlák, vlčí mák. ...25 kusů jehněčího masa. To chce. A jak jsem na tom s těma... ...růžencema? Jo. Vybrat z kurníků. Podstrčit uhlí. Problém ale je, a že to nemám dost nahlas u sebe. Teď to je dost nahlas. Dobrý. Slepice někde spí. To je kurník, toto je kurník a toto by měl být kurník. Ale to je králíkárna. Okay. Tohle je jeden kurník. Druhý kurník, třetí kurník, jo. No ale samozřejmě. Tady slepice jsou. Otázka je... Tohle jsem myslel, že je kurník. Není.
podíváme se světlem. Tohle vypadá na kurník, ne? No to je kadibouda. Výborně. Tak, to mám splněno. By to samozřejmě chtělo ty růžence. Dobrý, teď odsaď můžu zmiznout teda. A dostal jsem perk, jo. Tak. Je něčím jasný. Tak, teď si můžu dát. Všechno zpátky. Jo. Ale kůň. Musím počkat, až se mi zkazí ty vajíčka.
Já! Já! Tak. Teď musím koupit jehniční. A aby se zkazilo v inventáři, tak ho musím koupit včas. Je tady ten řezník. Sama na zimu, hrábě, se kterýma se louka sklidí sama. To není řezník, jo. Je. Jenom já jsem slepej. Zdravím. Co bys potřeboval? Buď s Bohem. Můžem něco udělat? Ježišmarja, co já tady vůbec řeším? Bereš? Nabízí. Jo. No, ale to chvilku potrvá, hold. Ten to věděl, že jedu blbě. A nic jsem s tím neudělal. Zdář Bůh, co tě trápí? Rád bych se přihlásil do velkýho turnaje. Přijď zítra ráno na nádvoří Horního hradu a rád tě zapíšu. Tady a teď to rozhodně ne. A nezapomeň si sebou vzít kupu grošů. Můžu tu počkat do začátku dalšího turnaje? Beze všeho. Můžeš zůstat na hradě s dalšíma turnajníkama. Můžeš zůstat do příště za malej poplatek. Dostaneš stravu a nocleh jako v hostinci. To zní dobře. Zvážím to. Rád bych se přihlásil do velkýho turnaje. Přijď zítra ráno na nádvoří Horního hradu a nezapomeň. Jaký jsou pravidla turnaje? Něco, na co bych se měl dát pozor? No, není to boj na život a na smrt. Nejsme barbaři, že jo? Je ještě něco, co chceš vědět? Nazdar, Indro. Díky, to je vše. Víš něco o těch předchozích turnajích, co pan Hanuš pořádal? Jasně.
Dělal jsem herolda na všech turnajích v okolí. Co bys chtěl vědět? Řeknete mi něco o bojovníkovi jménem Černý Petr? Zdatný bojovník to byl. Jen málo kdo v kraji se s ním mohl měřit. Nebýt Svatopluka, řekl bych, neporazitelný. Moc namyšlený na mý gusto. Ale já tu nejsem od toho, abych hodnotil povahu, ale bojový dovednosti. Od kováře jsem slyšel něco o záhadné smrti jeho syna Svatopluka. Nevíte, co se mu mohlo stát? Smutná záležitost. Jeden den vyhraje turnaj a druhej na pravdě boží. Všichni ho měli rádi. Moc nás zarmoutilo, že se nezjistilo, co se mu přihodilo. Je to záhada, jak říkáš. Jo. Že by Svatopluka zabil Černý Petr. Přijde mi trochu podezřelý, že jsem zemřel zrovna v den, kdy ho porazil. Nejseš jedinej, koho to napadlo. Jenže co mu mohl províst? Nic se proti němu nenašlo. Chci se znovu... Díky. Rád bych... Přijď a nezapomeň. Hodně štěstí. Asi jsem tam měl jít ráno, no, nebo já nevím. Ale budu potřebovat 50 srnčího, to vím. Jsi ten, který mu říkají Černý Petr? Jo, jsem. Co chceš? Vzpomínáš si na Svatopluka? Syna kováře? Aby ne, vždyť mě porazil a turnaj tenkrát vyhrál. A to se málo komu podaří. Druhý den ho našli mrtvýho. Slyšel jsem. A samozřejmě si všichni doteď mysleli, že jsem to měl prsty já. Ale na mou duši, já nic neproved, jsem čestný člověk. A víš vůbec, co se vlastně stalo? No, hele, pro mě je to stejná záhada jako pro všechny ostatní. Byl to dobrý kluk a náročný soupeř. Vyhrál tehdy poprávu a to já respektuju. No, vůbec nemám tucha, co se to tenkrát přihodilo. Odkud jsi? Já jsem doma všude. Hlavně tam, kde se něco děje a dá se přijít k penězům. Jsem Jindřich ze Skalice. Taky jsem se přihlásil do turnaje. No vida, tak doufám, že seš dobrý. Zkušený bojovníky tady potřebujem jako sůl. Ze Skalice říkáš. Slyšel jsem, co se tam stalo. Moc smutný události se teď v naší zemi dějou, jen co je pravda. Musím koupit ty kuřata. Já. To vím, protože jsem si to přečet. Tam ještě jsou, já jsem našel to srnčí, jak tam visí, ale ještě tam jsou kuřata. Co je, ty vole? Jdem nalovit to srnčí. Pardon, přátelé, mám si covid, nemám, zdechnu. Akorát... Tady hloviště srnčí zvěře. Výborně. Jenom otázka...
Mám šíp průbojný a potřebuji lovecký. Já nemají toho koně. Počkej. Takže si hnedka i přehodím ty šípy. Uřata můžu sundat pak. Dobrý místo není tady. Tak, jdem na lov.
Ty lesy jsou prostě krásný. Budu to říkat furt. Furt, když to na mě přijde, protože prostě jsou krásný. V těch kopcích jako nevidím moc, že bych měl šanci najít sranku, hlavně se tady blbě chodí, že? Ale všeho do času, tady není totiž ani zajíc, nic. Ale zase na druhou stranu jde o to, že sranka v podstatě nemá kam utíct. Měl bych to obrátit, než si pan Racek začne myslet, že jsem zdrh. To je debilní místo. Ne, ani zajíc, ani nic. Slyším tady štěkat psa, klovat datla. Ale jinak vůbec nic. Jsem tam bedla. Ale přátelé, jinak je to zoufalý. Já nerad něco vzdávám, ale tohle fakt jako se zdá, že nemá smysl, tady není fakt ani zajíc. Bych si spravil chuť tím, že trefím zajíc a trošku si povedl skill, že ono půl hodiny je pryč a co jsem udělal. Nic moc. Je to na hovno. Hele. Dívej se. Co to je tohle? Že se odhalí celá mapa. Ale jedem dolů. Jedem směr Neuhof.
Já! No, snad to bude záživnější než běhání z kopce a do kopce. Já svůj blbec jsem se zamyslel. Počkej. Tak, a chci jet takhle zhruba sem. Náhodou tady řezník není, kdeže ne. To by tady taky dělal. Pojďte, špinavci. Vy se neumíte dostat ven, jo? Doufám, že budu mít zase nějakou halopartnou a tu halopartnou mi tady doseká jak hajzla. Tykám, vole. Tam? Kdo seš? Tak to zbyl ty, hajsle jeden. Zabiju tě! Já. Tak co je? Pojď! Maráde, to jsi si měl rozmyslet dřív. Thank you.
Nevím, kde se tady vzal šíp ranivý, ale budíš. Asi špatně. Jak jsem na tom s tou lukostřelbou, jo, 15. Dám si, kde je trenér na archery, když jsem 15. Lovci. Zase ty kopce, zasrany. To prostě nemám tu trpělivost, že? Ale jsme se tady dali normálně běhat po kopcích. Taky na hovno. Protože prostě nevím, já potřebuji vidět. Ideální jsou ty lesy, kde vidím. Tak. Ach jo. Ale tady bych mohl zasekat kuřata. Ale nebudu to riskovat. Pán Bůh pozdrav. Chtěl bych okou... Beze všeho. Chtěl bych se zdok... Dobrá, ale prachy před... Není to trochu... Spok... Tohle je... Bere? No, ještě... Platí. Tak. Chtěl bych okou... Beze všeho.
Chtěl bych to... Dobrá. OK. Není to trochu... Přidej. Souhlasíš? Hele, ještě trochu. Platí. Tak hodně... Naučíš mě líp střílet... Beze vše. Chtěl bych to umět jako mistr. Dobrá, ale nejdřív groše. Není to trochu... Spokojen. Ty seš zlev... Bere? No vidíš. Platí. Tak. Měl být extrémně dobrý v lukostřelbě, ale chtěl jsem zeptat, jestli tady ještě prodávají ty kuřata. Počkej, tady hráč, dovednosti, lov. Vlastně ne, to můžu udělat v noci. Takže to by bylo a teď si zkusím ještě zastřílet, jestli to jde poznat, že jsem teda mistr. A je tam nějaká... Není tam nic. Pán Bůh poz... Měj se pěkně. Páčení už mám na 15 taky. Ne. Je tu něk... Jasně. A jak seš na... Jsem začal. To vůbec... Tady máš nějak... Já zatím... No, si pamatuju, když jsem to řešil, těch 10 grošů. Furt to lítá mimo, ty vole. Aspoň to lítá furt stejně, nebo víc stejně. Úplně mimo. Vítězem je Jindra. Konec. Naschle. Kusím si mistrovský teď. Je tu někdo? Určitě. A jak seš? Myslím, že se můžu měřit s nejlepším. Smělý tvrzeň. Ty nejlepší střílej na 21 šípů. Tady máš nějaký šip, já zatím... Můžete tak, jdem na to. Plně vedle, dobrý. Ale víc doprava. Ale hodně víc doprava. Ty vole, ti mě masakrujou.
úplně vedle. Tak na to ještě nemám přátelé ani zdaleko. Musím najít tohle to správné místo. Konec, pánové. A jak jsem na tom? Ale roste to jako rychle. Pozor. Možná byla blbost tam chodit přes den, že tam člověk musí možná přijít brzo ráno, aby ty srnky viděl. No, všem je dobře zase tady, tak. Čas je 48. Já nějakou chvilku ještě mám. Tak zvědavej na kumány teď tady. Kurva, tady jich je. Maso, umorně. Kterým hospodskýmu? Co to tam děje? Prdele.
je to tam. Ale slanky. Nezastaví se a nezastaví. Vím, že se to podařilo aspoň jednou, že jo? Oh, no, to je úplně bez šance. No nic, rnčí maso mám, že jo? To je hlavní. Se vrátíme akorát dole. No to mě akorát jde, ale to mě akorát jde, mu to odevzdám a v dalším videu budu pokračovat. Kdo chce? Zdravíčko. Mám to maso, co jsi chtěl. No skvěle, nic nevoní tak jako čerstvá zvěřina. Tady máš, ty groše jsi rozhodně zasloužil. A jak jsem slíbil, něco tě naučím. Prej umíš otvírat zámky bez klíče. Naučil bys mě to? Beze všeho. No. Dal bych si něco k jídlu. Vejce ještě není zkažený. No nic, přátelé, tady já bych to asi jako úplně ukončil, abych trošku nahnal ten čas. Díky moc za pozornost, bylo to takový komornější video, ale i to je potřeba někdy. Mějte se u dalšího dílu, čau.